Já se pomlouvám, já jako. No, jako. Co vole? Co si to dovoluješ, pek, skurvený, jak tam sedí? Co tady urážíme mýho chábra? Jsme se o sebe stará, vole? Nepřežírá se nějakej, ty vole, pašík skurvený? Jako může, kámo, může se jí nelíbit, ale nemusíme tam zesměšňovat, popravdě. Jako, když ho absolutně nezná. Jako, sorry, kámo.